Takže vy jste s ní nemluvil? Ne. Jen jste ji viděl? No, vydá mi je kdekolem. Občas. A líbí se vám, jak vypadá? Ano. To ano. A co s tím mám dělat? Vůbec nic. Dobře. Jen mě zajímá, co si o ní myslíte. Chápete, že jsem její učitel? Ovšem. A také vím, že jste můj učitel. A že musím především bát o její morální bezúhonnost. Takže vy děláte kromě učitele i anděla strážného. Pojďte, dáme si něco. Pochopte, že nemůžu trpět, a tož podporovat, aby studenti směrovali své sexuální návrhy dívkám z mého ročníku. Skvěle řečeno. Díky. Ostatně, jak se vůbec jmenuje? Už si vzpomínám. Je to Anna von Graz und Loben. Němka? Rakušanka. Nemluvil jste s ní? Ne. Jen jste jí zahlédl. Jen jsem jí zahlíd, jak šla kolem. Parku. A vám se tedy velmi líbí? Ano. Velmi. A co mě je potom? Vůbec nic. Dobrá. Chtěl jsem jenom slyšet, co o ní soudíte, jinak nic. Ale já jsem její profesor. Zajisté. Její profesor a taky můj profesor. A poněvadž jsem její profesor, musím pečovat o její morálku. Vy jste nejen její profesor, ale i její pěstoun. Pusťte mě, prosím. Víte, nehodlám mlčky trpět a tím méně podporovat, když někdo chce svádět mou žákyni. Správně. Děkuji. Mimochodem, můžete mi říct její jméno? Jméno. Má zvláštní jméno. Anna von Graz und Leoben. Němka? Rakušanka.